Ty prdělo, a brzdi. Jde. Prosíme, Jaro. Ty lehou. Ale si počká. Čekáš na rádu, jo? Hele, má na to něco vyboural, hele. Ale jak na něj čeká. Jde! Hele. Brzdi ty. No, jo, on moc na to dupne, víš, pak mi to. Jarek čekal. Jestli se vyberte nebo ne. Jedeme, Jaro. Ty malinko brzdí, ne? On na to dupne, pak hned to. Proto se převrátil. No fakt kape. Kape, že jo? Mně se to zdálo. Malinko. Ty zase malinko. Jedem, pomalu. Jedou, koukej ty, prdělo. A on zastaví rychle.